Jakže vy? Dobrý den. Smím? Prosím. Odložte si, prosím. Děkuji. Nezdržím vás dlouho. To je hezký pokoj. Stejný jako všechny ostatní. Tenhle má něco navíc. Má svůj styl. Řád. Mám ráda staré věci a pořádek. A to je všechno. Vaše minulost. Můj život. Dávno už vybledlý. Byla jste velice úspěšná žena. Na jevišti určitě. Byla jsem prý dobrá herečka. Ano. Mnoho jsem o vás četl. Vy? O mě? Člověk ale co zajímá. A já mám divadlo rád. Byl to rušný život. Plný napětí, vzrušení, neklidu. Škoda? Zdá se, že se tady nic nezměnilo. Všechno jako před rokem. Nechcete se posadit? Děkuji. Jenom vy se mi zdáte. Jaká? Klidnější. Ano. Nebo se mýlím? Prosím. Co vaše srdce, v pořádku? Spíš jsem se na něj už zvykla. Stále stejné léky a stále je jich víc. Před rokem jsme se sešli za dost neobvyklých okolností, nemyslíte? To jistě. Ale slíbili jsme si tenkrát... Na žádný slib si nevzpomínám. No tak snad to ani slib nebyl. Ale určitě jsem řekl, že přijedu zase za rok. Dnes je to rok? Přesně na den. I počasí je jako tenkrát. Dusno, že? Trochu vody? Nebo kávu? Prosím, kávu. Otevřu okno. Je tam vítr. A toho prachu, co nevidět, to spadne, chvála Bohu. Ten nízký tlak mi nedělá dobře. Snad vás také nezlobí srdce. Srdce mám v pořádku, spíš nervy. Silnější kávu? Prosím. Raději se vždycky ptám. Já si vodu vždycky jen tak obarvím. Ani tu bych vlastně neměla pít. Doktor to nerad vidí. Kolik kostek? Děkuji, nesladím. Utekla mi žena. Před rokem. Krátce před tím, než jsme se my dva poznali. Ale důvody byly jiné, než obyčejně bývají. Nikdo třetí mezi nás nevstoupil. Byla mladá. Málo jsme se viděli. Člověk se s tím těžko vyrovnává. Nechtěl jsem ani pracovat, někam odjet, všechno si dát se zkrátka do pořádku. Ale můj nadřízený myslel, že naopak práce mi, že mi pomůže zapomenout. A dnes jste přijel, abyste se mi s tímhle vším svěřoval?
I dnes mě k vám přivádí náš společný případ. Ten případ je přece uzavřený. Dají se podobné případy vůbec někdy uzavřít? Nerozumím vám. Dlouholetá praxe mě naučila jisté nedůvěřivosti. K lidem? K podobným případům. Vy herci to jistě znáte z jeviště. Studujete nějakou roli. Myslíte si, že jste jí dali všechno. A teprve po čase se ukáže, kolik jste jí vlastně zůstali dlužni, že? Ale máte pravdu, ten případ byl uzavřen. A vy máte pocit, že jste jí také něco zůstal dlužen? Jsou to vlastně maličkosti, jako vždycky. Při prvním šetření, ještě než byla hotová pitva, než jsme dostali výsledky laboratorních zkoušek, domníval jsem se, že šlo o nešťastnou náhodu. Byla to sebevražda, ne? Sebevraždu jsem vyloučil. Hned na začátku. Nešťastná náhoda, prosím. Bývá takovým zvykem, když je málo důkazů, přičítat všechno na vrub sebevrahu. Ale to není náš případ. Také si myslím. Důkazů bylo dost. A se všemi jste měl možnost se seznámit. Ano, to jistě. Ale přesto bych byl rád, kdybyste si vzpomněla. Jestli chcete spoléhat na mou paměť, není už čím bývala. Je unavená, děravá. Ostatně před rokem jsem vám řekla všechno, co jsem věděla. Ano. Nehovořil jsem tenkrát jenom s vámi, hovořil jsem se všemi obyvateli vašeho hereckého domu. Musel jsem vyslechnout všechny jejich starosti, bolesti, různé osudy. Staří lidé se rádi svěřují. Mají pocit, že jim každý může pomoct. A naše osudy jsou kolikrát to jediné, s čím se vám můžeme pochlubit. Zaprášená sláva zdobí stěny našich pokojů. Naše jména, životy, naše práce. To je všechno zapomenuté. Něco z toho přece jen přežívá. Snad. Pár zažloutlých kritik. Memoáru. Nedávno jsem listoval v časopisech starých 40 let. Co vás k ním přivedlo? Tak potřeboval jsem si zjistit několik podrobností souvisejících s historií, která mě dnes přivedla k vám. V jednom z těch časopisů byla zpráva o nezdařeném pokusu o sebevraždu. Šlo o jistého herce velmi populárního. Byly tam uvedeny jeho iniciály. Pamatujete si je? Přesně. Ten herec se chtěl zastřelit. Naštěstí rána nebyla nebezpečná. Stačila menší operace. Víte, kdo to byl? Ano, byl to můj manžel. O důvodech jeho činu nebyla nikde ani zmínka. O rok později uvedla jiná zpráva celé jeho jméno. A nejen jeho. Bylo to oznámení jeho sňatku. V té době jsme už spolu nežili. Ano, opustil vás. Jak to? Promiňte. Vy jste opustila jeho. Ano. Já jsem opustila jeho. Ale v době, kdy se pokusil o sebevraždu, jste spolu ještě žili. Tehdy jste bydleli ještě společně? Ano. Hezký hlas. Býval kdysi. Teď ti to skřípe jako stará nahrávka. Zpívá často? Bohužel, jak do toho mlátí. Řekněte mi něco o svém bývalém muži. Proč? Rozešli jsme se před 40 lety. Přesto. Prosím.
Byl to skvělý herec, velice populární, měl mnoho nabídek i do Vídně. Bohužel pil hodně. A jednoho dne naše manželství skončilo. A on se oženil znovu velice brzy. Ovšem, proč ne? Nemohli jsme spolu dál žít. A vzal si opět herečku. Poznal ji až po našem rozchodu. Myslím, že nemáte tak docela pravdu. Poznal ji ještě za vašeho manželství. V novinách se tehdy psalo o jakýchsi skandálech. Mohli mít souvislost s tou novinovou zprávou? Nevím, je to už tak dávno. Ostatně ten muž je už dávno mrtvý. Ano. Ale nejen on. Co chcete, pro Boha? Rozvedla jsem se, můj život s ním tehdy skončil. Miloval vás? To slovo jsem už dávno neslyšela. A vy jeho? Byl to můj muž. S jeho druhou ženou jste se někdy setkala? Mám to brát jako výslech? Odpovězte, prosím. Setkala. Až tady, v tomhle domě, že? A co má být? Na konci života jsme tu skončili obě. Proč jste mi o tom neřekla před rokem? Že jsem jí znala, s tím jsem se netajila. Vaše vztahy byly prý korektní. Měla jsem se jí vyhýbat. Vy jste dokonce vyhledávala její společnost. Byli jsme sousedky na stejné chodbě. Ale ta žena vám v životě velmi ublížila. Především mi ublížil můj muž. Ale s jeho smrtí umřelo i všechno ostatní. I když vy dvě jste zůstali naživu? To na věci nic nemění. Dovolíte. Prosím, prosím. Děkuji. Žena, která mě opustila, může být i pro mě, chcete-li, mrtvá, pokud ji nevidím. Kdybychom však museli žít vedle sebe, třeba v rozděleném bytě, bylo by to asi daleko horší. Mnohé by se oživilo. Obávám se, že hlavně to zlé. Jste ještě mladý. Vás opustila žena nedávno. Můj osud se změnil před desítkami let. Čas je spolehlivý lékař na všechno. Mnohé může vzdorovat i času. Zloba. Naděje. Láska. Nenávist. Máte pro všechno slova s velkými písmeny. Stáří všechno změní. Lásku a naději, nenávist, žárlivost. To je zajímavé slovo. Jaké slovo? Žárlivost. Žárlivost. Před rokem jsem přijel, abych vyšetřil smrt jisté staré dámy, vaší sousedky, která údajně spáchala sebevraždu. Trpěla silnou srdeční vadou. Smrt nastala po požití větší dávky léku. A co vás přivedlo dnes? Podařilo se mi zrekonstruovat průběh jednoho dne. Dne, kdy došlo k té nehodě. A co jste zjistil? Před rokem bylo dusno, jako dnes. Vaší sousedce bylo velmi zle.
Požádala o léky muže, který jako třetí bydlel s vámi v poschodí. Ten muž vás vyhledal na terase, měla jste klíček od příruční lékárničky. Odsypala jste mu několik pilulek. Ano. A to víte, že to byla smrtelná dávka? No, dovolte. Snad nechcete tvrdit, že jsem onu ženu usmrtila tím, že jsem jí dala lék? A kdybych to chtěl tvrdit? Poslyšte vy, co si to vůbec... Kdy vás napadla tahle vaše myšlenka? Při naší první rozmluvě. A nikomu jste nic neřekl? Uzavřel jste celý případ, aniž jste si ji potvrdil? Nač jste čekal? Na důkazy. A dnes je máte? Ta žena, se kterou jste se tak korektně stýkala. Ta žena se vás bála. Bála. Mně. A proč? Že se jí budu mstít. Za co? Kdyby žila, potvrdila by vám, že já sama jsem opustila člověka, který se později stal jejím manželem. Říkala o vás, že jste zlá. Na ní? A proč bych se s ní přátelila? Nezdá se vám to směšné? Co nám kdysi křížilo život, všechno dnes čas. Oběma nám zůstaly jen vrásky a tyhle čtyři holé stěny. Zlá. Říkáme to jedna o druhé. Běžte a zeptejte se. Říká to o mně i moje dnešní sousedka. A právem leze mi na nervy s tím svým ustavičným děčením! Potom hle vždycky přestane. Že by se mě taky bála? Poslyšte. Chápu, že musíte kombinovat, spřádat různé teorie. Ale kdyby se to před rokem opravdu přihodilo tak, jak se mi teď snažíte namluvit, vzalo by vyšetřování jiný konec, bezesporu. A to se nestalo. Proč jste vůbec přijel až po roce? Abyste mi oznámil své podezření, nebo... Nebo jste mi dopřával čas? K čemu? K přemýšlení. A přišel jste si ověřit, jeli mé svědomí klidné? Byla jsem klidná, když jste přijel? Když jsem přijel, ano. Z těch vašich důkazů jste si zřejmě vykonstruoval i motiv. Jeden? Nebo je jich víc? Jeden. Několikrát jsme se ho dotkli. Vychází z životní zkušenosti, která potkala nás oba. A tak. Proto ta vaše úvodní zpověď. Proto ten zájem o zažloutlé časopisy a senzační notisky pod čarou. Poslyšte, ty vaše důkazy jsou víc než chatrné, ale ten váš motiv je na tom chudák ještě hůř. Vás bolí rozchod vaší ženy. Ještě dnes cítíte křivdu. Nebo i něco víc. Nenávist. Vám se to všechno přihodilo nedávno, ale mě od té doby dělí 40 let. Na to laskavě nezapomínejte, buďte jistý, tady nikdo nespáchal zločin. O jakém zločinu mluvíte? Na to mě laskavě odpovězte vy. Vy jste plný pocitů zrazeného člověka. Vy jste přesvědčen, že člověk může po léta v sobě živit pocit nenávisti a touhy po odplatě, ale zapomínáte přitom na stáří a ignorujete čas.
Ano, my staří jsme kolikrát zlí a přísní na maličkosti. Ale k velkým věcem dovedeme být schovívaví. Život nás dal už na vedlejší kolej. Žijeme sami. Ale chceme dožít s klidným svědomím. Někomu stačí zdůvodnit svůj čin sám sobě a najít si pro něj rozhřešení. Přestaňme filozofovat. Řekli vám tenkrát před rokem, že jsem nevěděla, pro koho ty pilulky jsou. Ano, řekli. No prosím. Pro ty pilulky přišel muž z vašeho poschodí. Vy jste velice dobře věděla, že je zle vaší sousedce. Vrátila jste se do svého pokoje, ale dlouho jste se tam nezdržela. Smím vědět, proč? Vy jste musela být opravdu dobrá herečka. Čekala jste na vhodný okamžik. A dočkala jste se. Vaše sousedka se klepáním dovolávala pomoci. Prášky začaly působit. Vešla jste k ní. Jak to můžete tvrdit? Váš společný soused slyšel z jejího pokoje hádku. Poznal váš hlas. Chtěl tam dokonce jít zakročit. Proč to neudělal? Byl opilý. No ne. Svědectví opilce je pro vás usvědčujícím důkazem. Nebuďte směšný. Věděla jste, že svojí návštěvou nic neriskujete. Každému, kdo by vás překvapil, jste mohla říct, že jste přišla posloužit sousedce. Vaše vztahy byly přece tak korektní. A co jsem podle vás v tom pokoji dělala? Vůbec nic. To je právě to. Ta žena umírala. Před vašima očima. Stačilo jenom počkat několik okamžiků. To je nesmysl. A vy jste počkala. Byla to chvíle vašeho životního triumfu. Nabídla vám ji náhoda a vy jste nabídku přijala. Venku začala bouřka. Měla jste jistotu, že vás nikdo neuslyší. V té hádce jste jí řekla všechno, co jste v sobě nosila 40 let. Tehdy jste byla na pokraji zoufalství. A teď ležela před vámi ona sama, zoufalá a na pokraji sil. Stačilo jenom stát a dívat se, jak umírá. A vy jste to vydržela. V těch několika vteřinách jste si našla zdůvodnění pro svůj čin i pro své svědomí. Vy jste velice milovala svého muže. Když jste měla jistotu, že vaši oběť už nikdo nezachrání, vrátila jste se s naprostým klidem do svého pokoje. Odejděte, prosím vás. Vypadáváte z role. Jděte! Prosím. Vsadil jsem na vaše svědomí. Ale zdá se, že je ještě příliš brzy. Nevadí, přijedu zase za rok. Ve stejný den. Jděte! Jděte pryč! Křičíte zbytečně. Ani vás nikdo neuslyší. Začala bouřka.